Dobrý den, zdravím vás u návodu pro obsluhu katalogu pro Prefer Campers. Web Prefer Campers je vytvořený na WordPressu, jak už určitě dobře víte. V rámci katalogu vlastně umíme zobrazovat na webu obytné vozy, karavany a bazar vozidel, kdy obytné vozy jsou filtrací vlastně pouze obytných vozů, to znamená vozu, který má uvedený parametr jako obytný vůz. A následně karavan je vlastně ta stejná položka s tím, že pro změnu má uvedený parametr karavan. A, a bazar vozidel jsou položky, které budou, buď můžou být obytné vozy nebo karavany a mají uvedený parametr bazar, nemají uvedený parametr nový. Tak, abych vám v základu ukázal, vlastně, jak, jakým způsobem editovat. A, Editace karavanů probíhá v záložce vozy, nebo vozů všeobecně. Princip výpisu vozů, vytváření nových vozů, pardon, <coughs> vám vysvětlovat nějak zásadně asi nemusím. Podstatné je, že na editaci de facto jste zvyklí, akorát tady to bude trošku přehlednější pro vás. Tak. Podíváme se na vytvoření nového příspěvku, což je vůz. V rámci vozu a první, co uděláme, tak pojmenujeme ten příspěvek. Já vyberu už tady to, co máme přednastavené, aby se nám to jednoduše dělalo. Takže třeba tady jsme si vybrali název Deadlefs, dáme 3. A máme tu claim, claim jako takový. Dám otevřít v nové kartě, abyste viděli. Claim je tenhle ten nadpis. A takže vlastně my máme výpis, těch vozů a potom následně při kliknutí na, na více informací, tak se nás zobrazí detail toho vozu a v rámci toho detailu je claim, tenhle ten nadpis. Takže se můžeme uvést, tohle je karavan, který prostě musíte mít. Tak. Následně tady máme prostor pro krátký popisek kde si vložíme provizorní text a dlouhý popis a kde si také vložíme provizorní text. Krátký popisek se nám zobrazuje ve výpisu těch karavanů nebo vozidel a dlouhý popis se, vlastně krátký popis, se znovu potom zobrazuje v detailu a, a následně ještě tady v podrobném popisu. A Jakmile vyplníte popisy a claim, tak máme hotové kategorii popis a přecházíme na specifikaci. V rámci specifikace jsme schopni si definovat, jestli je to karavan nebo obytný vůz, jestli je nový nebo patří do bazaru a jestli je vůz skladem v karavan centru na Dorlici. Pokud není, stačí odkliknout na ne. A předvoleno je ano, takže počítáme, že automaticky vlastně veškeré vozy jsou skladem, ale samozřejmě to můžete vypnout. A potom následně můžete nahrát specifikaci v, v PDF, to znamená kliknete Přidat soubor, vyberete PDF soubor a nahraje se. My tady máme udělané, pardon, my tady máme tady test PDF, tak ho tam nahrajeme. A, a teď základní specifikace. V rámci základní specifikace jsou vypsané parametry, které byly na původním webu, s tím, že principiálně to funguje tak, že pokud parametry vypíšete, zobrazí se vám v detailu toho vozu vlastně v tomhle výpisu. Jenom bych dopředu chtěl upozornit, že samozřejmě zobrazení těch parametrů má nějaké limity a když se podíváte, tak, tak jsou to, ta délka toho textu by měla odpovídat prostě krátkým. Krátkým úryvkům, protože v rámci responsivního zobrazení, třeba tady jsem schválně u toho, toho karavanu dal delší nápis, a když se podíváme v responsivním zobrazení na různých zařízeních, tak na těch menších zařízeních už nám to může dělat problém. Tady, jak vidíte, se to začne zalamovat o řádek níž a nevypadá, to úplně ideálně. Tohle to bohužel jako nejde jinak odladit. A prostě tahle ta tabulka je dělaná na krátké texty a pokud byste chtěli prostě zmínit nějaké parametry, které je potřeba zdůraznit, tak buď to je uveďte do podrobného popisu. A případně můžeme vymyslet nějaké další bloky, které by se tady daly přidávat. Ale v této chvíli si myslím, že to asi nebude potřeba, proto jsem to nezapracovával. A když se tady vrátíme k parametrům, já si tady dám nějaký, nějaká hodnota, nazvu to hodnotou, dám to malé písmeno začátku, aby to vypadalo všechno stejně, a tak já tady vyplním ty hodnoty a takhle jednoduše dám všude stejné hodnoty a dám publikovat. Když se potom následně podíváme vlastně na výpis těch vozů, tak vidíte, že jsem si ten vůz není vyplněn ještě celý, protože já jsem se nedoklikal až na obrázky a vyplnil jsem pouze specifikaci. Ale když se podíváme do ani, ani ceny jsem nedoplnil, do více informací a podíváme se, tak vidíte, že hodnoty se nám krásně vyplnily. U kilogramu se nám dopsalo kg, u centimetrů se teda u rozměru se nám dopsaly centimetry co se stane ve chvíli, kdy některou hodnotu nevyplníte. Je to třeba, tady smažeme výšku, dáme aktualizovat. Tak doufám, že nám to teď neudělá chybku, že jsem to připravil všechno správně, ale vidíte, že výška se nám prostě nezobrazí. Takže pokud parametr nevyplníte, nezobrazí se, případně to jde řešit tak, že dáte třeba pomlčku, tak jak jste to pravděpodobně řešili na minulém webu a pomlčka by se vám zobrazit měla. Vidíte, ale uvede to centimetry, a což je možná nežádoucí, takže proto bych, proto bych, pokud nechcete některý z parametrů vádět, tak bych je, ho prostě nevyplnil na vašem místě. A další funkce, které to má, jsme to udělali tak, že vlastně v rámci té specifikace máte parametry, které jsou standardní, ale protože můžete mít nějaký atypický vůz, a který má například, já nevím, střešní okno a vidíte, že to střešní okno tady není a myslíte si, že ho nechcete dávat do výbavy, tak je možné v rámci doplňkové specifikace takhle přidat řádek a dát třeba střešní okno. Pardon, tak a dát ano. Tak dáme aktualizovat. Když si zaktualizujeme ta náhled, tak vidíte, že se nám tady doplnilo vlastně další parametr. A takhle těch parametrů můžete dát, kolik potřebujete, a následně můžete třeba posouvat jejich pozice. A dáme třeba kola 4 a stěrače 2. Dáme aktualizovat. Jak vidíte, pardon. Tak, tak se doplnili. Stři kola stěrače a ve chvíli, kdy chceme řešit jejich stěrače, chceme dát jako první, přesuneme na první místo, dáme aktualizovat a, a, a po aktualizaci webu se nám přesune. Takže specifikace se dá takhle krásně doplňovat a, o nové hodnoty a následně, když budeme pokračovat vlastně a, v ta administraci toho produktu nebo toho vozu, tak přejdeme na výbavu. Výbava funguje úplně stejně jak ta specifikace s tím, že dáte přidat prvek výbavy a dáte třeba markýza a dáte přidat další prvek a dáte třeba plácnu záhradní stolek a takhle si můžete klidně dát 10 prvků a dopsat si jednoduše jenom ty hodnoty, třeba venkovní Prcha, kompresor, dáme tam třeba držák na kola. Tak, dáme aktualizovat, tak když se podíváme znovu do toho detailu, tak se nám tady krásně vyplní výbava. No a co potřebujeme dál, pokračujeme na ceny. Máme cenu z DPH v korunách, cenu z DPH v eurech, cenu bez DPH v korunách a cenu bez DPH v eurech. Takže uvedeme cenu z DPH v korunách, třeba 2000, že to je 2,5 milionů. Neuvádíme koruny, protože ty se nám automaticky zobrazí. V eurech je to třeba 25 000 eur a dáme 2 miliony korun a dáme třeba 20 000 eur aktualizovat a když se teď podíváme na ten výpis karavanu a dáme nebo obyť nějakou, tak vidíte, že se nám tady doplnily ceny a v tom detailu tady nahoře se nám ty ceny taky propíšou. Takže takhle se nám krásně zobrazí. A poslední záložka jsou obrázky, kdy v rámci obrázku vlastně máte možnost přidat náhledový obrázek, takže tady třeba vybereme tenhle ten. A následně půdorys, což je ten půdorysný pohled vlastně na tu kabinu, což je tohleto. Tam doporučuji, aby tam byl krás, klasicky 4 k poměr stran toho obrázku, aby se tam to dobře zobrazovalo. A přidat do galerie, v případě, že máte galerii, tak samozřejmě si naklikáte takhle obrázky, které tam chcete, následně můžete takhle mezi sebou přesouvat pozice, jak vám to bude vyhovovat nebo mazat a, a tak a dáme uložit, aktualizovat a v této chvíli vlastně máme všechny čtyři, pardon, všech pět záložek vyplněných a zbývá nám pouze SEO, což je rankmat SEO, tady na to máme plugin a já ještě zaktualizuji, aby jsme viděli, jak se nám to zobrazí potom po načtení vlastně těch obrázků. Vidíte, že se nám tady zobrazuje ten půdorys, tady máme galerii a galerie se zvětšuje náhledový obrázek nás zobrazuje a tady v tom výpisu se nám následně samozřejmě taky zobrazuje náhledový obrázek toho vozu. Automaticky se propisují hodnoty, jestli je to obytný vůz a jestli je nový a samozřejmě automaticky na to potom následně reaguje i ta filtrace, která tady nahoře je, takže když si dáte obytný vůz, tak vám to potom zobrazí jenom obytné vozy. Když dáte karavan, tak vám to zobrazí jenom karavany. A případně se dá vybrat, jestli je nový nebo bazarový. A to, co, to, jak je to připravené, ten katalog, je udělaný tak, že vlastně máme tři, tři, výpisy toho katalogu. Máme obytné vozy, máme karavany a bazar. A ty stránky jsou odlišné pouze tím, že na každé té stránce můžeme zeditovat, a to očekávám od vás, tenhle ten text, který říká o něco o obytných vozech. Případně v karavanech to vypadá úplně stejně, a akorát ten text je jiný. A v bazaru také, úplně stejně, akorát ten text je jiný. Tady nadpis a text. A samozřejmě se nám tam filtrují jinak ty vozidla. To znamená, že když kliknu na karavany, tak se mě tady zvýrazí karavany. A vypíše to pouze karavany. Ale ten uživatel má možnost si přesto kliknout na úplně všechny vozidla a případně zobrazit bazar nebo, nebo jestli je to nové. A podle mě je to takhle praktičtější z toho důvodu, že vlastně nemusí se překlikávat potom na ty podstránky obytné vozy a tak dál, ale jednoduše si to přefiltruje vlastně přímo v té dané stránce. Tohle to lze změnit, aby se tam zobrazovali jenom výpisy třeba karavanů, ale myslím si, že tohle je praktičtější varianta, protože vždy po načtení, když na to takhle klikne, jak se zobrazí to, co očekává a může si to případně zeditovat tak, jak mu to vyhovuje. Tak, tohle to je uh, návod uh, ke uh, k editaci vozidel, uh, co se týče SEA. Uh, máme nainstalovaný plugin, uh, plugin Rank Maceo. Uh, tenhle ten plugin vlastně ovlivňuje zápisy na internetu pro vyhledávací roboty v rámci toho pluginu je potřebovat jednoduchý zápis vlastně editaci toho SEO těch SEO zápisů pro ověření toho, že tu stránku máme připravenou správně. Funguje to tak, že vlastně název toho vozidla skopírujete do klíčového slova, což je zde, a, a on vlastně ten plugin porovná, kde tyhle ty klíčové slova jsou uvedené v rámci relevantního textu v tom příspěvku. Což vidíte, že tady nám píše, že nemáme v meta popisu klíčové slovo, což je tohleto, ten název toho karavanu. A píše nám, že bychom měli použít více slov, ale to už není úplně nutné. A jakmile se dostanete nad, nad 60 ze tak ono se to uvádí, tady ta hodnota, a tak si myslím, že to stačí, ale samozřejmě dá se s tím pracovat, SEO je nekonečný boj, dá se s tím prostě pracovat, jsou na to specialisti, kteří se tím zabývají. My děláme takové základní SEO v rámci nastavení webu a, a pokud chcete specialistu, tak je potřeba, můžeme vám doporučit, to není problém, ale většina klientů si tohle to řeší opravdu sama. A v rámci toho nastavení, když si tady kliknete vlastně na Edit Snippet, vám se zobrazí, jak se nám zobrazuje ten příspěvek. A vlastně do toho descriptionu, který je tady a je generovaný z toho textu z webu, tak je vhodné doplnit to klíčové slovo, což nám pomůže vlastně v rámci toho vyhledávání a zvýhne nám to ten rating. A jak vidíte, je tady červený, červeně označené, protože tam toho textu málo, tak doporučuji potom vzít prostě z toho daného, být nějakou, prostě nějaký text. Který tam máte, jako ten krátký popisný třeba, a, a doplnit ho k tomu textu v tom názvu a upravit jeho délku a samozřejmě i logiku, aby ten název se tam hodil do toho textu tak, aby tady ideálně jste byli prostě v zeleném. Jakmile to uložíte, tak se vám přepočítá ten, ten vlastně výpočet té hodnoty toho SEO, ukáže se vám, jak moc je relevantní. 73 z podle mě stačí dá se s tím potom už takhle prostě pracovat. A takže takhle, takhle se editují vozy v katalogu, a potom tam máme standardní blok na webu, který jenom v rychlosti zmíním. A blok funguje úplně stejně, jak vlastně ty vozy s tím, že vlastně vybíráte tady náhledový obrázek, vybíráte umístění toho blogového článku na webu a případně doplníte galerii, tady to funguje stejně jako u karavanu, prostě vyberete, vyberete, nějaké obrázky do galerie a doplníte text, a doplníte SEO zápisy, dáte uložit a se podíváme na titulní stránku, tak vlastně ten článek se nám potom propisuje zde do těch našich typů, případně do celého blogu toho webu, kde se dá znovu filtrovat podle toho vybraného místa. A co bych ještě zmínil, na webu je použitý plugin, který umožňuje vlastně přesun z změnu priority, jinak než datumem, to znamená, že standardně WordPress vám prioritu příspěvků, vidíte, že trojka je nahoře, dvojka je dole, tak pokud byste tu dvojku chtěli dát výš, tak musíte změnit datum zveřejnění, který musí být mladší než u té trojky, ale jde to pořešit i tak, že vlastně, když se teď podíváme do vozu, tak tady je seřazení, Anebo případně i v blogu je to seřazení, anebo se dá přímo tady, vlastně ve výpisu těch příspěvků, takhle jednoduše najdete na ten příspěvek a přetáhnete a nahoru. A nemusíte už ukládat, už se to automaticky uloží a když dáme teď aktualizovat, tak uvidíte, že se nám dvojka přesunula nad trojku. To stejné funguje i v tom seřazení, akorát tam je to zobrazení kompaktnější a, a je takové, jako líp se s tím trošku pracuje. Takže dá se takhle jednoduše přehodit priorita, tady je potřeba potom následně ještě, ještě dát aktualizovat. Když dáte aktualizovat a načtete si web znovu. A jestli si se nepletu, tak to je karavan, takže ten se nám zobrazuje jinde. No, Tak, vidíte, že ten bez toho čísla je první. Takže takovýmhle způsobem editujeme karavany a blok. A web je v této chvíli koncepčně připravený pro to, aby se dal prezentovat navenek. A my nyní ještě provedeme nějaké SEO zápisy. Tady je potřeba doplnit fotku, kterou od vás očekávám a můžete se s novým webem chlubit. Samozřejmě v případě, že máte nějaký dotazy a budete potřebovat něco upravit, doladit a podobně, nebojte se ozvat, jsme na to dotáhnout. Tak děkuji za váš čas a mějte se pěkně.